Tady w Wielkiej Bukowinie setkaliśmy się z mistrzem, tutaj Frantią Rottą. Řekni něco o tym zawodzie z Aschaffenburgu. Dosah si přijít cenou v obrovské konkurenci. No jasně, no, nasazených 11 256 holubů, asi 760 chovatelů. No a holubice přilítla i poměrně velkou rychlostí, asi přes 1600 metrů na minutu. To byly jenom 2 holubice, které to dokázaly. Jako, no, a je to odchovaná holubice z holuba ze Slovenska, od Lubu Bodnára, je táta. Matka je od vnuka Portugal Derby, od Kubáčka. No a jsou to holuby do rychla Jan Mulemác. No. Tak super. A teďka na Orleán dáváme dnes. Kolik si kusů přidal? No, na Orleán jsem nasadil 4 holuby, 3 mistři, ten čtvrtý, ten jde tam jako do počtu, protože ten mi dělá, no není 100%, no, tak šel mimo sérii. Jako, no. No tak doufám, že taky budeš mít úspěch na tom Orleánu. Potřeboval bych, protože zatím jsem třetí v oblasti, no, a hodím svobodu, tak jsem zvědavý. No. Dobrý, tak přeji vám hodně štěstí a uvidíme. No. No, jasně. No. No, tak ahoj. Jo, no.